Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Tu kabel? Tu kabel? Čusec lidi, zdravím vás u dalšího videa ze hry GTA San Andreas Multiplayer. Je to opět DayZ mod, ahoj svatere. Ahoj. To je v minulém díle, co se stalo v minulém díle vlastně, pro připomenutí. Takže my jsme tady ukradli ten Patriot, pak jsme si ho opravili, toto, nazběrali jsme si nějaký věci, pak jsme chtěli simulovat nějakého týpka, který se odpojil, a pak já jsem se koukal, jak dlouho jsme nahrávali, a najednou jsem přiběhl nějaký týpek, takže já jsem šel rychle do hry, ujel jsem s autem a svater toho týpka popravil, což je bomba věc. Takže tady už žádné věci nebudou, nevím, proč jsem jedu. Ale jinak nic moc zajímavého. Ale jinak jako nic moc zajímavého, ale tady ty dvě věci byly docela akční. Když to bych se tlemil, prostě myslím si, že teď bys třeba takhle vyjel na ty koleje a mlask. Mlask, jo, to jo, no, to jsem se taky říkal. Ale tenkrát v tom DayZku, na kterém ty jsi dostal ban za to, že jsi bránil náš autobus, tak tam přece vlak jezdil, že jo. A když si to vezmeš, je to jakoby totální blbost, že by v takovýhle bordelu jezdil vlak. Ale přišel mi to docela dobrý způsob na tu přepravu a takhle, tak jsem si říkal, já jsem třeba hrál hru The Walking Dead. No. A tam taky, jakoby našli jeho vlak. Jakoby on byl část vykolený, tak to prostě část to byla vykolená a odpojili. A prostě nastartovali ten vlak, nějakou opravili, nebo zkusili to opravit, že jo, povedlo se jim to a odjeli. Jo, no. To abych si asi taky jel, měl bych mrtě strach, tyjo, že tam něco bude někde na kolejích a se někde v kolejí. Jedem, pojď, to vyjede. Paráda! A jo, ještě, že máme takový auto. Já jedu totiž pro vodu, víš? Takže napít? Napít, dejte mi napít! Dejte mi napít! Vymazal chat kvůli tečce. Vymazal chat kvůli napít. Ale my tady nesjedem dolů. A jako ne. Když to sjedem, tak to ono. Ne, nedělej to. Crafty. Nedělej to, to auto zabíjí. Nemusíš to dělat, jsi ještě mladý. Jo no, ale ta mapa už je normálně brutálně sere jako. Co když ji zahodím ve vodě? Teď úplně kdybychom jenom viděli, jak nějaký týpek prostě bere to auto. Počkej, já nechci pít kanistr. Já jsem mu dal, že chci vypít kanistr. Napí kanistr. Nejsem hladový, teda žíznivý. Dobrý. To jde. To jde. Nevím, proč mě před chvíli přišla i teď bimovil Victor. To nevím, to je nějaká divná situace. To ano. Nezávidění hodná. Vrum, dobře jsem to viděl, dobře. A kam pojedeme teďka, jako nějaký nápad na nějaký velký myšlí? Hele, ten někdo byl, Road Flare. Mhm. Víte někde nějaký auto na mapě? Jo. Jo. Naviguj mě tam. To je ten Patriot, tam. Jo, asi jo. A co mu chybilo? Všechno. Tak ho jenom pozdravíme. Ahoj. Ahojky. Ty vole, dobře jsi to tam vzal. Málem jsem to do něj poslal, no. To byla taková náhoda, no. Každý tomu říká jinak, víš? Já vím. Dneska už jsme si to vysvětlovali, každý tomu říká jinak. Já vím. Kam pojedeme něco nabrat? Víte, podívat na letiště, třeba tam bude letadlo. To je fakt. Hele, je tam letadlo. Tam letadlo. A je tam nějaký zvuk? Ne, není, je tam jenom kolo. Kolo a ještě tamhle jedno. Tamhle taky kolo. Letíme? To je pro dva. Myslím, že poletí. Já nevím, tohle auta se mi jako nechce zrovna vzdávat. Letíme? Tak ne, co? Tak můžeš letět, viď? Ale já asi to auto... Nebo to bychom museli někde zahrabat, ale... Tak ho dejít sem do garáže. To ne, to někdo vezme. Nenechám nikomu takhle dobrý auto. Kdyby jsme přijeli na těch dvou kolech, tak jako budíš, víš. Chceš letět letadlem? Poletíme. Já nepoletím, já ne. Dlouho jsme neletěli. Já vím, že jsme neletěli, ale no, my jsme s Viktorem letěli na ty ostrovy přece minule. Ale ne tímhle letadlem. Já vím, ale to je blbý, letadlo je blbý. Tak se sejdeme někde. Tak se můžeme někde sejít. Vidíš, nějak zlítám. Ukáž. Hele, tak dojď do toho, do San Fiera. Já se aspoň proletím. Jako za tím dýpkem. San Fier. Ne, prostě... Tak do Los Santos chceš, tam je moc lidí, San Fierro. Ne, tam je moc lidí, jdu San Fierro, no. A nebo do nějaký vesničky, ne? Někde, kde je hodně věcí, ty jo. Jak si chcem nakempit, mrtě věcí. Počkej, do žádný nemocnice jsme nešli. Ale tady do tý je docela blbý jít, ty jo. Do tý na vesnici, tam je jedna přece zatím, zalomeno ostrov. Tak tam jedeš? No asi jo, budeš tam rychlejc, co? Nevím, já proletím na TRL, takže možná ahoj, Crafty. Rip. Takže Allahu Akbar, jo. Aha. No ale do mě, kdyby někdo začal střílet a začalo by to letadlo se ničit, tak jasně, že na něho udělám nápad. Začalo se ničit, letadlo se začne ničit. Ano. Ne, on ti ho začne ničit. No. Hele, v are něco je, nějaký auto, tamhle je další auto, další Patriot tam je. Tady je nějak moc těch Patriotů, ne? Jo no. A nikdo po mně nestřílí, jakože.
mám tam jako jet? Já nevím, já tam zkusím proletět ještě jednou, víš jako. No, což hrát modifikovaný žrádlo. To je zlá nemoc tohleto. No to slyším, že něco žereš. No jo, nic úplně. Tak já jdu asi rovnou do té nemocnice. Vrtulník tady je. Asi po mně někdo střílel, nevím, viděl jsem záblesk, ale nejsem si tím jistý. Já se musím odpojit a připojit, protože nemám antibiotika. Nevím kam mám dát to auto. Tak ho někde zahrabu v poušti, protože ho někdo ukradne, tak ho někdo ukradne. Nevím, mám zkusit toho druhého patriota, to jo. Že bychom jako měli dva? Nevím, to je moc nebezpečný asi. Já se za chvilku vozu. Svater ani neříkej, že jsi to rozsekal, jo? Ne, to ne, ale já jsem jako by začal prudce přistávat moc, víš? To znamená? Já jsem krásně přistál na přistávací dráhu. Jsi se rozsekal, dobrý, už nemám infikovaný nic, dobrý, jsem v pohodě úplně nejvíc. A jedu za tebou. A kde seš? Tady. Za tebou. Lol, Svater. Zdarej. Svater. Letadlo jede. Výhoda je, že když v něm nikdo není, tak se mu nic nemůže stát. Mhm. Někdy jede. Zdar Zlater, já taky jedu. Jo, já se, ty tam já jako běžíš? Já mám sniperku, víš, tak se chci podívat. Jo. Ale počkej, chceš nějaký ty věci? O, já tam nedohlídnu, ty vole. Mám tam zkusit projet? Ano. Nebo nechceš si stopnout na auto, že bychom tam prostě najeli? Já mám jenom sniperku a pistolku, víš. Já mám assault a náboje jedny, ale to jsou jenom jedny. Ale tak někam zakempíme a rozdělíme si věci, já mám u sebe hodně nábojů a zbraní a píčovin. Tam je vrtulník. Nejdem třeba do toho skladu, co je na letišti? Můžem. Sedáš na auto, jo? Aby tě to náhodou neschodilo teď. Hoď neuvěřitelné. Jo, úplně jsem to viděl, jak stál prostě na tom krajíčku, jak to auto až se narovná, protože ono bylo nakloněný. Tak až jak ti to schodí. Zasraná věda. Nebezpečné. Tady nejsme v singlu, tak tady se nespavnuje hydra. Tady máme výhodu, že až po nás někdo půjde, tak my budeme ty, co ho uvidějí dřív. Jak to? Dobrý. No protože jemu se neodevřou ty dveře od té garáže, že? Aha. A my je otevřený máme. Takže, ty chceš assault náboje? Já mám dvoje assault náboje. Když se nechceš, já mám dvě SMG. A to vím, že ty umíš, takže kdyby se našel SMGčko, tak... No tak já mám, jo, tak jo. A M4 máš? Jo. Tak dobrý, tak já ti dám ty assault náboje. Hele, někdo tam běží. Venku, dívej. Běží sem. Já střílím do toho, jestli. Do čeho? On to vidí zavřený, že? To nevadí, ale ty střílíš po něm. Jo, protože asi tak před dvouma dílama jsem tady na konci toho posledního dílu sundal týpka, co byl na té motorce. Jo, tak někdy vidíš tak. A to bylo přes ty zavřený. Co tam M4? To tady si můžeš nechat, já mám ještě. Ne, bez zbraně na zemi se nenechávají. Já tak mám tři u sebe, mám sniper skin, to asi nepotřebujem. Já nevím, myslíš, že je někde tady. AKčko mám u sebe, ano, potřebuješ nějaký žrádlo nebo tak něco? No, ty. Shotgun ammo mám, tak si nabiju rovno. Když tato brokovnice je jako na nic, no, to je fakt. Ale... Lepší jak nic. Rád bych docela, kdybychom našli tu MP5, no. Jedem? Jedem do té arey. Můžem. Tak jo. Tady je. Za náma. Co tam dělal ten buzeran? No. Teď mu jsem ho sniperkou, au, nepřejíždí mě. Pojď, jede sem, vrn, skočil mi na auto, je u mě na autě. Jde. Oh, není, není, už není. Počkej, jo, to byl nějaký Slovák. Aha. René, suku. Ale už druhý, kterýho jsme sejmuli. Jo, ale to bylo docela zajímavý, jako když to, no. Jo, víš co, že když to je třeba nějaký jakoby fanoušek, ale nepsal nám. A teďka bude prostě koukat na video a úplně uvidí, jak jsme ho zastřelili. Tak už jsme. Ale já jsem ho nezastřelil, ty jsi ho přejel. Já jsem ho přejel. No, protože já nemám kill, ty. Fakt, a já nemám kill. Nebo kde to vidíš, že jsem ho zabil? Nevím, já se tě ptám, jestli jako. Já nemám. Počkej, já jdu ven. No to jedno, prostě umřel, no tak prostě se stane. Já jsem ho jednou trefil sniperkou, což bylo fajn, protože jo, to... Jo, ale já jsem na ně pak jakoby najel, no. Tak to ta sniperka ubere hodně, že jo? Jo, to jsme ubral mrtě. Stačí dvě rány ze sniperky a leží, ne? Je tam hledená. A věci tam jsou vždycky v tom. Tak jedem do toho, jakoby z druhé strany, tam k tomu skladu, tam mají věci docela. Hele, zkusíme tu, tak nic, tak zkusíme ten sklad, jo. To ten nákladňák, jo? Ne, tam je Patriot, to je vnitř. Jo, tak tam zajedem, ukrem tady, co tady je, tady by mělo vždycky něco být. Tady je ta helikoptéra? Mhm. To je mrtě věcí, jsou nějak ve vzduchu, tady někdo umřel asi. Mhm, stopra, no. Ale tamhle bandáž, nebo co to je? Ne, to není. Ono to je jenom naduplikovaný do sebe a vypadá to jako, že to je šedivý. Je to modrá se zelenou. To je ten bulletpack, když to je šedivý. Jo no. Mám shotgun ammo. Jo, to je moje. Jo, tak promiň, že jsem jako... To je... Jako svatere, to si nedovoluj tyhle věci. Promiň, jako.
Nevím teda, koho bych s tím trefil, ale no, já bych asi spíš střelil tou sniper, tou pistolkou, kdybych jsme někoho viděli. Protože to je takový jako. To je taky tvoje, tak promiň zase to. Dobrý, veď pohoda. Tady. No, ale je fakt, že radši bych našel to SMGčko než SMG. A nikdo po mně nestřílí, je to fajn. On zkusil se jen tak vyběhnout, víš, jako. Jo no, dobrý, tak. O, někdo střílí, někdo střílí. Jeď, jeď, jeď. Jedu. Jeď. Nevím odkaď. Já taky ne. No, někdo trefil. No, trefil mě. Jo, mě taky, jeď, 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 jeď. Já jedu. No, furt nás střílí. Uteď za ten kopec. On bude asi v areje někde. To jo no. Utek jsem k té rafinérce. Jo, já taky. Painkiller, dobrý. Ale mám málo krve, mám 1800, jo. Přemýšlím, co můžu já. Painkiller taky. Bloodbag mám. Jo, mám bloodbag, mám dobrý. Mám ale mě rád, dvakrát trefil, ale furt mám 100 krve. Tě ho chceš jít znovu, nebo co? Nevím, nemám rád, když po mě někdo střílí, takže... Nikoho tam nevidím. Helitej ptáce. Myslím, že se žala hodně vidět. Na věži není. Na tý první. Tady na druhý věži také ne. A na třetí také ne. Tři věže jsem viděl a není tam. To je teoreticky jako co po nás střílo, tak to muselo být na věži, bych řekl. Asi jo, no. Hodně, ale nebo na nějaký střeše. Chceš ten bloodpack? Já mám 12 000, dobrý. No. Já jsem právě jeden měl u sebe naštěstí. Hele, mám assault ammo dvoje. Jsem tě přece nedal, že jo? Jak tam byl ten týpek. Tak chceš to? Vem si, na, tady máš M4. Jo, tak já mám čtyři. Kolik ty máš nábojů? Hele, 52 jsem měl, myslím. No, tak to v té delší strážní, takový tý menší, víš? Budově tam taky není. Jdu za ten hamený kopec, jo? Tež tam ještě... máš přímo k tomu, jo? Hele, teď já mám foťák, ty. Co mě napadlo, tak mohl být ještě na tom tom, na tom... tamhle kopci, víš? Já mám foťák a když se něco přiblížím, tak ono to zmizí, jako vat lodi. Na tom kopci to mě taky napadlo, no. A jsem si říkal, že nám to auto rozbije určitě, protože... Když jsem ujížděl jakoby tím směrem, jak on nás, po nás střílel, smůla, no, kam jsi šel? Já nevím, kde seš. Vidíš mě? Jo, vidím, tam seš. U foťák jako to není úplně blbá, vidíš. To sniperka také ne, aspoň na to přiblížím. Jsem tady. No, na těch věžích není. Takže teoreticky, kdybychom ten plot jde prostřelit, nevíš? Kerej? Ten co je v areá? Myslím, že jo, hola. Víš, co mě napadlo, jako utíkat za ten plot, ale ty vole, když jde prostřelit. Jako nejsem si úplně jistý, já nevím, to bych chtěl do něj střelit a viděl bys to. Hele, tam je, vidím ho, vidím ho. Kde je? Jak máš tenhle, jak máš tu věž první? Mně to spadlo do plochy, ty vole. Je tam a ví o nás. Sejmu mě? Ne. První věž, a to je první věž je nejblíž k nám, myslíš? Hele, no, tak, no jakoby není to ta první. Jak vidíš tu první hnedka, co nejblíž u nás, tak kousek za ní s tím stejným směrem je druhá, vidíš ji? No. A pod ní je takovej bílej barák, nebo má takovou texturu nějakou. Tak za tím barákem se schovával. Klečel tam. Viděl jsem ho. A viděl nás, jo. Schoval se, takže asi jo. Myslím si, že viděl, že na něj jakoby... Jo, a má tam toho patriota, to bude asi jo. Letí jsem helikoptéra. Kde? Tady. Tam za tebou. Letí pryč. Ten on nás asi ví, to bude možná nějaký jeho kámo. Kolik máš nábojů? 9. Tak to je. Teď už tam nebo střelil. Já si myslím, že viděl, že na něj mířím, ale nevěděl, co mám za zbraň, takže se schoval. A přitom já mám foťák, že jo. No, prostě nevidím. No to schoval, no. Ale byl tam za tím rohem prostě tady. Ty hlavně hlídej za ten vrtulník, aby tam. Já jsem ho slyšel, no. Ale moc bych tady nekempil, jinak nás někdo sundá. Srát se mi na to nechce, ty vole, ten patriot tam je, ty vole. Já vím, no. Myslíš, že ty bys ho sundal, kdybychom tam naběhli? To nevím, no. Že já ho nesundám, víš. Ono bude záležet, jestli nás uvidí nebo ne, že jo. A jestli ten vrtulník kempí tamhle na tý hoře, tak jsme úplně v prdeli, že jo. Který? No tam máš takový ty hory přece, tamhle. Tamhle, jo, no. Nikdo ho nevím. To nebo po mně někdo střílal. Jo? Hele. Pozor. Kde? Tamhle, jak mířím. Tak tam je člověk. Zmrdí. To jsou ty helikoptéry? Nevím, mezi těma dvouma kopcema. Vidíš je? Tamhle. Tak tam je člověk. Jo, vidím. A teď projel patriot. Vidím. Tak nic, sejmeme tohohle. Jsou proti nám oba dva. Viděl jsem ho, no. S malým batohem, že jo? Jdu, hele. Mám běžet za tebou? Ne. Já právě sem běžím, aby ten patriot, víš co, nás nesejmul ze zadu zase. Jo, ten patriot, on totiž odjel. My jsme si toho nevšimli a on odjel. On odjel, no. Hele, nevíš, jestli kouká na mě? Není tam. Není mezi těma dvěma. Počkej, někde je u tebe. Nad tebou je. Přímo nad tebou. Aha. Dořiti! Schovej se, když tak. Mě sejmou. Já vidím. Sbírá tvoje věci, hele, co kdybych ho zkusil. Myslíš, že tam dostřelíš tomu M4? Já nevím.
asi vůbec. Sbírá si tam pohodičce tvoje věci, víš co. AKáčko má. A myslíš, že ví o tobě? Zkus se tam schovat. Já zkusím najít auto. A kde ty seš? Los Santos. Já jsem o něm jakoby věděl, no. Zkusil jsem na něho vyběhnout. Ale jsou tady týpci a jedou ke mně. Jedou ke mně. A jsou tady. Sejmou tě? Nesejmou, protože já se odpojím. On by parádní svíně. Takže jsem se úspěšně připojil na jiný účet a my pokračujeme v našem dobrodružném putování v Days módu a já mám tady zase opět spoustu zbraní a vidíte, že mám u sebe Desert Eagle, jo. Má je Desert Eagle, nemám ho načítovaný, když se kouknete na asi tak 5 videí zpátky, tak jsem ho získal od nějakého asi cheatera, ale to už mě je jedno, protože já jsem ho získal legálně. A mám ho normálně a můžu tady takhle chodit prostě a mám zase buglej batoh, takže nemůžu si vůbec nic vzít. A hledám svatera. Aha, svater ale hledá crafty, jo. No a já nemůžu, hele, počkej, schválně, kolik mám času na to, abys mě našel, jo. 366 vteřin na to, abys mě našel, pak umřu. Takže jako musíš rychle, víš. A mám úplně mrtě nábojů, takže si myslím, že ti to zbraně můžu dát. A dožírám tady poslední. Takže fakt rychle? Dostaneš se na to, na letiště? No, si myslím, že tam asi stihnu doběhnout možná, no. Jo. Kde seš? V Las Venturas jsem u pyramidy. Mhm. Teďka. Jakože běžím, ale nevím, no. Dožírám tady poslední zbytky mojí minionky. S hořkou čokoládou. Já se napiju svojí šťávy. Já tady mám hele Juicy Relax. Jo, Juicy Relax, když jsem pil naposledy ve videích, to už je dost dlouhá doba. Jsi skoupil teďka? Ne. V Lidlu, viď? Ne, kde to mají akci? V Albertu, myslím. Ale i v Lidlu. Jo, taky. Takže minionky skončily. Nevím prostě, nejsou prošly, ale mají takovou divnou chuť, jak kdyby byly prošly. Kolik mám času? Ukaž. 286. 100 vteřin, tak to asi nestihnu tam dojít, hele, ale jsem neodhadnul situaci. Jsem u nemocnice teďka. Jsem se moc neposunul, když pořád vidím tu pyramidu za sebou. U nemocnice? U nemocnice v Las Venturas. Aha. Zůstaně u té křižovatky. Kdy? Jakoby, když jdeš k letišti, tam je taková křižovatka, jedna je přes most a dvě vedou na dálnice. Ty tam běžíš? Jakoby. Z toho čichám zase nějakou židovinu a už mám úplně červený pití, úplně nejvíc umřu. Lol, zdary. Chceš někam odvíct, abys mohl si vzít ty zbraně? Tak dělej nastup. Tak já běžím, ale. Jedem. Tak to jestli zlítnu, tak to budu dobrý. Ne, tohle nedáš. To nedáš. Ty buzerám, to je vůl. Já to dál. No tak to ne. A mi to nerozbí. Co jsi to říkal? No. No, že to nedáš prostě, já bych to nedal prostě. Hele, takže 184 vteřiny, no, někde za kempy prostě, na nějaký hoře nejlíp, abych mohl umřít, ať jsi mohl vzít zbraně. Jo, vole, já se z hory rozletím, jo, no, to tak půjde. Na střeše nějaký prostě. To půjde, já se rozletím i z hory. Jo, ty se rozletíš, svaté, to no, no necháš to letět volným pádem dolů a pak to zvedneš, že? Jo, takhle ty řídíš, aha, dobře. takhle se jí rozlítáváš, nebo jak? Volným pádem. Hele, tam je nějaký auto, ne? Ne, to je karavan, dobrý. Já jsem si dal takový ten pohled, jak to letadlo prostě prolítává. Že? Víš, že máš jenom 20 litrů benzínu. Proto letím volným pádem. Aha. Přistaň někde. No však jo. 140 vteřin máš. To je úplně takový, jak kdyby ti docházel čas. Hele, už vím, už chápu princip těch her, který jako byly založený na tom principu, že ti tam ubýval čas. Blásk sebou vozem, jo. Tak. Ale jo, takhle jsem taky vždycky. Vystupuju. Počkej, já teď mě musíš ale nějak zabít. Počkej, já už vím jak. Počkej, ten Desert Eagle, ten jako ne. Na. Seber to. Úplně, takže Desert Eagle, svatere. To nejde. A je jen. Nejde. To je stejně. Počkej, tak jak mám umřít? A nebo to píšu špatně, pick up gun. Jo. Tak já se zkusím ještě odpojit a přepojit čeky. To je jedno, teoreticky můžeme počkat těch 140 vteřin a pak zdechnu, že jo. 100 vteřin a zdechnu. Je tady helikoptéra a normálně míří sem prostě a jde sem a myslí si prostě, že je dobrá. Tak pojď. Combat shotgun, pojď. To letadlo padá. Uzerante. To letadlo padá. Uzerante. Padá. Uzerante. To letadlo padá. To letadlo padá. Uzerante. Jsem ozbrojenej. Co sedej? Nějaký týpek mi píše sedej. Na co mám jako sedej? Čekaj, tu to je nějaký fanoušek. Co jmeš, jo? Já nevím, jestli to není on. Počkej. Kdo to je? Jak se jmenuje? Jo, to je on. Jak ho snažil, ty vole, co to je za cheaty? No, já nemůžu sedat teďka, když umírám. Ne, pohodě, 40 vteřin a umřu. Sejmi ho. Ne, nesejmu ho. Vidíš tu zbraň někde? Ne, vůbec. Právě přemýšlím, jestli vůbec si ty zbraně půjdou dát. No, 9, 7, 6, 5. Myslíš, že mě sejme? 3, 2, 1.
No ano, vypadá ten baťuk. Hej vole, to jsem si teda myslel, že aspoň ty zbraně půjdou sebrat. Jsme to tak dřív dělali, že jo? Hele, tady je člun. Aha. Mám člun a nejezdí. Co to je? Kde seš? Jsem u farmy. Coca-Cola Production. Tak to mě teda štve, že to nejde sebrat. U Areje, ale mrtě věcí a Patriot. Kdeže seš? U farmy? No, jako by na farmě přímo. Tak já na farmě tam přistanu teoreticky. Jo, tak já běžím přímo tam, jak sbíráme ty věci vždycky. Zkusím se kouknout, jestli náhodou tam něco není. Hele, nemáš ten road flare, že bys to tam hodil, abych věděl, kde mám přistát? Hele, měl jsem a... Dobrý, našel jsem největší batok zrovna. To mě teda štve, že ty zbraně nejdou sundat a oni to mají asi teda... Já bych ti tam přistál přesně u toho Patriota. Jo, no, a bych to ty zrovna... bys mohl... Zrovna bych ho vzal a jel by. Mě se kouří z toho, z křídla. Někde jsi to obral. No já jsem naboural do něj, on se nechtěl uhnout. No takhle no. Nechápu vůbec, jak nás teda našel. Nějaký vůbec. Cheaty má bez tak. Mu to ukáže, že jo, kde kdo je. Tak jsme ale jediný ve vzduchu, tak... No jasný, no, tak nebyli jsme ve vzduchu. Jak jsem po něm začal střílet úplně, tak pojď úplně, sundám tě. Krafty se. Já už tě vidím, přistávač. Ale počkej, ty jsi byl to road flare, jo, to není road flare, to je kanistr. No, on to tamhle schodil. Aha, tyjo, teď jsem se úplně nejvíc, já jsem měl ten batoh úplně v té vrtuli normálně. Hele, no, tak... máš 16 litrů benzínu. Jo. Já mám kanistr, ale teďka jsem ho našel, takže když ho můžu, tak ti ho můžu dát. Sněhové vločky se nám tady rozplácávají. Jo, tyjo, tam je zbraní a všeho, úplně. Uděláš průlet, no, nepřistávej. Je tam nějaký zmrt? Nepřistávej. O, kouří se z toho. Ne. Sedám. Ber něco, zkoušej něco sebrat, já jsem mrtvej. Beru, tak nic no. To bylo jedna rána, ale děl jsem. Ty vole. Ale nastupoval jsem dovnitř, no jenže víš, co to je blbý, když nastupuješ do auta, tak on přímo jenom čeká, až jakoby se dostaneš na tu sedačku toho řidiče a pak prostě jenom střílí. No. Tyjo, ale normálně vždycky, když někdo nastupuje do auta, tak se mě nepodaří ho sundat a jim se to vždycky povede mě sundat. Mhm. Ale tak neudělal jsem to špatně, naletěl jsem tam Allahu Akbar. Jo, Allahu Akbar. Tyjo, ale tam bylo tyjo, všechno prostě. Ale já jsem blízko, já jsem na Lomeno ostrov. Fakt, jo, to se jdu utopit. Tak já se topím teďka. No, ozvu se asi, až budu prostě blíž, nebo až se stane něco zajímavého. Počkej, kámo, já jsem nějak blízko, hele. Já jsem blízko, se spavnul. Kde? A jsem u pouštního letiště. Mrtě, pojď k tomu, Snake Farmě. Jo. A někdo po mně střílí, jsem mrtvej. No, tak nechoď. Tady ten kopec nevyběhnu, co? Kde ty jsi umřel? Jo, na ty Snake Farmě. Mhm, tam byl nějaký zmrtvý. Já ten šmejt za mnou jako pořád běží, ale já si chci načnout bonbony ze Slovenska, takže. Co mám dělat, svatere? Poraď mi. Načním se bonbony. Bylo tam něco zajímavého? Kde? No, jídlo nějaký zajímavý. No ne, to je asi jakoby stejný, co bylo tady, ale učitel nám dal, když jsme odjížděli 5 eurovou stravenku, takže jsme si mohli koupit, co jsme chtěli. Tak jsem si prostě koupil bonbony a čokolády. Hej, to jsou motorky všechno, jako. Coyote backpack. Ježiš, tady já nechci bejt, už to pochopte, že chci k letišti. Já tady beru úplně všechny věci a teď všechny zmizely. Motorka. Ne, zmizelo auto. To je to horší. Hej, ten zmrt to všechno bere. Ne, běž do hajzlu, to jsou všechno moje věci. Ty buzerante, to je kryplotina, no to je jedno, tady je nějaká motorka. Počkej, ten batoh, ten vezmu, ten batoh nevezmeš. Ten batoh jsem vzal já. Jo, zdary. Úplně, na koho ty jdeš? Na koho? Tak ale, co to je, vole? On do mě střelil dvakrát a já jsem umřel, vole. Kde je prašní lidi? Hoši, co to je? Bandita, víš co, přijel normálně. Když je pravda, že já jsem měl 8000 krve, tak oni možná dvě rány z M4 stačí. No tak já se vám zvu za chvilku. Tak týpci, teďka jsem se tady právě zrodil na, jakoby u San Fierro, tady u toho Golden Gateu, tamhle v tom zálivu, nebo jak to říct. A svater ukrad auto, no ukrad, jakože, no. Nějaký fanoušek mu napsal sedej a tak svater sedl. No, ale... počkej, já to ještě upravím. Prostě týpek ke mně přijel, já jsem mu ukradl auto, pak jsem si všiml, že mi psal sedej. No a teď právě koukám akorát, že admin mu dal ban, tak jsem vlastně udělal dobrou činnost. Fakt, a jo, ty on mu dal ban, no tak to, tak to jde. A tak to je jedno, takže teda díky tomu vlastně máme auto a díky tomu se možná dostaneme do Array 51 a kouknem tam, jestli tam bude něco počořit, protože já stejně u sebe žádný věci nemám. A svater... Takže budeme říkat, že jsem jako našel auto. Jo, svater jakoby našel auto. A kudy ty jedeš? Tím tunelem teď pojedu. Já jdu teďka jakoby, tak pojď zpátky směrem jakoby do té vesnice. Mimochodem teda mám tady bonbony ze Slovenska, jak jsem byl měsíc vlastně pryč ve Slovensku, tak jsem si koupil... Ty jsi blízko Golden Gateu? Ne. Už na tu stranu jakoby vesnice, co je směrem... No jasný, protože já jsem měl od jakoby dálnice... Do San Fierra. Jo, ty jsi jel jako po dálnici. Ale pak jsem, no jakoby, no. A tak já jsem zrovna myslel, že pojedeš tady tou uličkou, tak jsem šel tudy. Já už tě vidím. Oh, cože, monstrosní hry. Hele, tak já úplně rychle nastoupím, no. Tak a
Byli jsme jakoby tam nakupovat, tak jsem si říkal, že si koupím nějaký žrádlo ze Slovenska. Sice to teda asi se u nás dá koupit taky, ale jsou to takový kroužky z Kauflandu. Má to 400 gramů, takže skoro půl kila. A jsou takový zelený a... Zelený a bílý. Bílý? No. A pak ještě máš červený a bílý, ne? Oranžový a bílý, jakoby, no. No, no tak to a znám, se to je v Lidlu. Tak. V Lidlu, ale tady to je vyrobený přímo pro Kaufland, jako. Hmm, ale v Lidlu to mají tak. No asi to je to stejný. Je to teda vyrobený v Německu, a tak jsem si říkal, že bych to zkusil. A takový možná cukr tam je nebo něco. Jo, přesně tak. A no. Je to balený v takovém zeleném obalu a je tam takový jabko namalovaný, co se no, no, tak to mají přesně v Lidlu. No tak zajímavý prostě, no to je jedno. Tak jsem si prostě řekl, že si to koupím a musím teda říct, že je to dobrý, to určitě doporučuji. Je to teda z Kauflandu tohle to, jako nevím, no, můžete si to, nevím, třeba se to na Slovensku prodá jinak nebo tak, víš co, to je jedno. A je toho teda 400 gramů, takže mě to chvilku vydrží. A je to dobře, je to dobře, o nějaký věci, cože, beru to, je tam batoh, kde je batoh, ne, je. Dík. Tak to jsem přesně nechtěl, kde je batoh, kde není batoh, bereš tu zbraň? Mám full batoh. Hej kámo, víš, že já tě vidím, jak ležíš na zemi v kaluži krve? To jde. To až uvidíš na videu, tak docela se nám jde, jako, no dobrý, sebral jsem nějaký kokotiny. Hele, já můžu vlastně stát na tom autě, ne? Mm. Jo, já budu tady na té korbě vzadu a pak prostě jenom se stoupím dolů a dám si jeden jablečný kroužek. Já bych si chtěl koupit ty orange. To asi k tobě přijdu, pomerančový. Ty mě chutnají taky. Ne, jak mám málo. No to co? Jak málo, jako. No bylo jich 400 gramů, teďka už jich je tak 360. Ne, proč 369. 369, no. Hej, někdo tam, čekaj, zatím jeď. Tady nic není. Jak to, že tady teďka nic není? Baťoch? To jsou ty moje věci. Ty bys zase radši měl možná jet pryč. Ne, já mám fakt... Hele, bandita! Aha. Ne, to není bandit. Mám tě vzít? Já zkusím vzít ten batoh. Když tak umřu, no. Jede sem. A druhej. Kde? No jo, ty vole. Přejel mě, mám zlomenou nohu. Tak nastup. Můžu nastoupit? Jo. Jo, tak jedem pryč. On mě fakt přejel ten buzerant. Zajdem do nemocnice nebo se mám odpojit a připojit? Teď jsem chtěl říct, že mu tu motorku ukradnu, ale se zlomenou nohou vlastně těžko, no. Tam jsou tři na té motorce, viděl jsi to? Ohni se za sebe. Víš tam moc, teďka ne. Tři motorky, fakt že jo. Mask! What? O tomhle jsem věděl. Další ty vole tam jedou. Tak ujeď pryč, to je na kole. Jeden pryč. To je moc nebezpečný. Takže už nechceš věci. Tak mě tam pak třeba vyhodíš. No my nemáme toolbox. Tam byl toolbox na zemi. Hmm. Počkej, mám medkit u sebe. Medkit mě oživí nohu. Jo. To je jakoby celková celá jedna lékárnička, víš? Jo. Oh, paráda. Akorát já mám to. To je vybraný, ty. Nic, pojedem tam, potřebujeme ten toolbox. To je škoda toho. Tak já se odpojím a připojím, jo? Mhm. No totiž tam na zemi se válí batoh a já jsem ho chtěl vzít, ale kolem něj jsou nějaký věci ještě. Mm-hmm. Takže mě to furt házelo jiný věci než ten batoh. Dobrý, a já potřebuju teďka co? Vyhodit nějaký věci. Country rifle, heatpack basic to nepotřebuju, bandáž, painkiller nepotřebuju, vodu teďka taky nepotřebuju. Všechno tady naházím, abych měl místo a jedem. Nechceš na auto? Jo. Odpojil jsem se a připojil, takže nohu mám oživenou a tam je motorka, ne? Jeď rovně teďka? Tak to by asi nejede, protože to by si ji vzali asi ty lidi. Třeba se tady popravili. No, nejezdí, no. Nemá vůbec nic. Tak, jedem. Naše sebevražedná akce. Mhm, náš sebevražený plán. Zatím to dnešní video je takový chcípací. To. Docela. A, ne! Dobrý, já jsem přežil. Nevěří svaterovým schopnostem. No moc ne, hele, zase tam jezděj. Jo. Oni mají tu mesu. Jo, on po nich jde ten bandita, že? Ten není s nima. A on je v té mese. Jo. Aha, ty bych měl nějaký zbraně, abych ho sejmul jak psa. No, pokračuj. Mám backpack, mám. Dobrý, mám ten toolbox. Teď je lak, zrovna teď. Tak vážně. Schoval jsem se za auto. Přijedeš sem? Mhm. Jede sem bandita. Vidím. Schovej se, to dáš. Kde je ten zmat? Ty vody, bych ho to ukradl, já mu to ukradnu. Ty máš takový kousíček. Nemáš. Pojď, nastup. Máš toolbox? Mám. Dobře. Jedem. Dobrý. Ty vole, úplně jsem už otevřel dveře všechno. Já mu přidával, no. Jsi tam rozsekal. Kdybych si odpojil internet na tu chvilku, tak bych mu to ukradl. Teď je to taková vychytávka, co já jsem vymyslel. Když odpojíte kabel od internetu a někdo třeba jede na kole, tak mu narazí do zdi, spadne, vy mu to kolo ukradnete a když zase ten kabel rychle připojíte, tak vás to nevyhodí ze hry a jemu to ukáže carjacking, že jo. Hele, víš, že v tom autě jsou 4 toolboxy? Jako fakt. 3, 1 morfin tam je. Já si za mě, ti vole. Tak to ne. No, tak aspoň byla sranda. No, tak. Aspoň trošku nějaká akce. Mám to tam ještě pobrat něco ty věci? Můžem to zkusit. Vidíš někde někoho? Zatím nic, za náma taky nikdo nejede. Tam jezdí pořád v té mese. O, kámo! Oni jsou spolu, ty dva buzeranti.
Asi bych radši jel pryč, protože dá se střílet z motorky nebo ne? Ne. Já nevím, mám vystoupit někde? Sundáme ho jak psa. A oni se stupují, bacha. Jo, vidím. Měl si z druhé strany a narazí do nich. Jo, nastupuje. Pojď, přejď ho! Přejď ho! Nevím, co jsi se vzal. On zmizel. Nějaký kamarádičci. Pojď, tu mesu nabourám, pojď! Pojď, berí! Plask! Ale jemu to nic neudělalo, viď? Ne, no. Ber ho, nová. Měl ještě, nějaký štít teďka. Tyjo. Ještě ta mesa vyboukne. A nebo sejmi toho banditu. Jo, ber ho, pojď, pojď! Takový destruction derby tady. Tak, proč by ne? Aspoň trošku akce. Jedem. To půjde. Hlavně, když jsme ještě všichni tři proti sobě, prostě víš. To jo, no, pojď, pojď, pojď. Já ho neschodím z té motorky. Vůbec tak má cheaty. Ale někdo střílí. Jeď, jeď, jeď. Odkaď, nevíš? Nevím, odkaď vůbec, nejedou za náma. Dobrý. Ale, jako mě se, jakoby to zčernala na chvíli obrazovka, jakože mě někdo trefil. Ale neobralo mi to nic. Zajímavý. Víš? Chceš to opravit? Ale, jo, až zase jedem tady. Takový typický. No se kouknout, tak dlouho nahráme, já si myslím, že už asi dlouho, takže bychom můžeš to rozdělili. Tak já opravím autíčko, box použít a kouknu, jak dlouho nahráváme. Tak týpci, úplně strašně moc dlouhý video, má 50 minut, takže já to budu muset stříhat strašně dlouho. Takže sám vám zvolím za chviličku a mějte se, čusec a zatím zdarec. No takže lidi, vlastně za tu chvilinku, co já jsem vypnul video a znova jsem ho chtěl zapnout, tak přijeli nějaký týpci, asi ty na těch motorkách, nebo nevím, někdo jiný možná, přijeli za nás a popravili mě a potom šli po svateroj a rozstřeli mu auto. Takže vlastně další díl budem nahrávat na novo a už ne jakoby pokračování toho, co jsme dělali teďka. No. Takže se mějte, smějte a zatím zdarec, protože bohužel tenhle díl byl hodně umírací, ale to se dá dělat. Prostě každý někdy umírá a prostě takový je život, tak jako... Příště zase budou umírat v ostatní, no. Tak... Ano, přesně tak. Tak. No, počkejte, tak v 50. díle, 60. budou umírat oni, určitě. Tak, přesně, určitě. Jednou určitě, to přijde. Jednou to přijde. Takže se mějte čusec a zatím zdarec. Ahoj. Tento cický venže pompa. Cický. Pompa. Cicky. Pompa.